Popelka. Pokrývka pro princeznu. Popelka provlékala stříbrnou jehlou barevnou nit a pobrukovala si přitom písničku. Už několik týdnů šila novou pokrývku, která byla konečně skoro hotová, i když byla sešita s útržkou látek a ze starých šatů jejich nevlastních sester a z jiných hadrů, Popelka přesto věděla, že to bude pokrývka jako pro princeznu. Starší látky byly pestré a měkké a k tomu vatová vycpávka, kterou našla na půdě, taková přikrývka bude určitě moc příjemná. Už se nebude třeba zimou. A s tím však souhlasil. Nemohl odolat a proto vyšplhal na připravené kusy látky a zachumlal se do bavlněné vycpávky. To je tak útulné, zvolal zevnitř pokrývky. Asi si budu muset vyzkoušet, jak se v ní spí. Zuzka a Perla, myšky, které pomáhaly Popelce se šitím, se zahyněly. Přines nám nit, ty ospalče, zavolali na něj. Žak už ale dřímal. Jeho chrápání se ozývalo zevnitř pokrývky. Žáku, zvolal Gas. Ale chrápání ještě zesílilo. Ten myšák nám vůbec nepomáhá. Povzdechl si Gas a pro cívku nití si došel sám. Popelka, myšky i ptáci pracovali celý večer. Zrovna když došli poslední okraj, zaslechli hlasité kroky, které se rozléhaly po schodech do podkroví. Popelko! Ozval se zlostný hlas. Byla to Anastázie, Popelčina nevlastní sestra. Za malý okamžik vtrhla dovnitř přes ruku jemné modré šaty. Ty jsi mi je špatně vyžehlila, zakřičela. Uděláš aspoň něco pořádně? Pak si všimla pokrývky. Ta je pěkná a jak se mi v ní bude dobře spát? Popelka se zděšeně podívala na Anastázii. Že by jí sestra chtěla ukrást její pokrývku? Popelka věděla, že Anastázie a Grizela dovedou být zlé. Najednou se pokrývka pohnula a mezi necešitými kousky látky se objevil Žakův čumák. Myš! Zaječela Anastázie. Hrůzou upustila šaty a vyskočila na dřevěnou židli. Tahle pokrývka není vhodná ani do stáje, vykřikla. Popelka se snažila potlačit smích, když její nevlastní sestra seskočila a utíkala pryč, co jí nohy stačily. Žak vylezl z pokrývky celý a zívnul si. No, řekl Gas s obdivem, tak si nám přece jenom pomohl.